Pořádnej nádech nosem. Výdech pusou. Pomaličku dýcháme. Až do bříška se nadechneme. Jseš mokrý. Ale nemáš mokrý. A odpočívejte chvilku. Teď, já vám řeknu, co budeme dělat, pak nám to vypáří. Budeme, tohle je rozprávkový les Šreka. Znáte Šreka? Jo! A jaká je to postavička Šreka? Jak vypadá? A jaké barvičky je Šrek? Áno, osla. A ještě má čo? Aj dětičky. Poď. Takže, toto je jeho bažina. A Šrek nemá rád lidičky, když tam chodí do jeho bažiny. A či? Takže, toto je Šrekova bažina. A musíme tu Šrekovu bažinu tak krojit, aby sme Šreka nevyrušili. Jo? Lebo ho se nás zlobí, že ho tam rušíme. Tak to uděláme tak, že to všechno projdeme tak, aby sme nespali